Čau, já jsem Dals a dneska vám ukážu pár tipů jak na Araba a Webstera. Tip číslo 1 je naučit se pořádně hvězdu. Tip číslo 2 je udělat hvězdu o jednu ruku, dát tam tu vzdálenější. Důležitá věc je dávat si pozor, abyste na to správně naskočili. Zablokovali odraz v téhle poloze a pořádně švihnout tou nohu nahoru. A potom tam teprve dávat tu ruku. Důležité je zkoušet to první na něčem měkčím, ať se vám nic nestane. Vzít si třeba žíněnku, nebo když nemáte žíněnku, tak jít na písek a postupně to zkoušet. Klidně tam pak nedávat tu ruku a postupně se k tomu určitě dostanete. Me,